Arnoštův pivní guláš je vrchol jeho gastronomického umění. Je jednoduchý jak on sám a dobrý jak svině. Čum, ze všeho nejdřív musíš nakrájat cibulu a neříznout se u toho, bo Arnošt už v této fázi vyrobí má v sobě 3 piva a 1 vodku. Ha! Připrav si taky roztřískanou a nasekanou půlku česneka a druhou půlku si nechej nakonec. Podle Arnošta je nejlepší guláš z překlíšky, ale ty zeberku z masa, kterému se říká klíška, a nakrájaju na kusy, které ti vlezu akorát do huby. Teraz masičko posypej popelem z dětka a solou polského cestaře. Krásný obustraňák seženeš u mě v samošce. Ty dobře víš kaj, cibulu začni restovat na sadelku a taky o malinko osol. Vychčí je dříve vodu a nebudeš stát zbytečně dlouho uplotný jako Arnošt. To znamená, jako mám las. Až ti ta cibula zesklovatí, přijeb tam česnek a chechlej dále. Přival tam taky malou lešku kmína a restuj skoro do hnědky. Teraz přicházají na řadu 2 lešky rajského protlaka, které chechlej 4 minuty. A bacha, Arnoštova otočka. Nakypej tam jednu velkou lešku vinného octa. Bacha, začne to syčet a palí to do rypaku. Kydni tam masičko a pokračuj 7 minut v zatáhnutí. 2 lešky papriky. Tu musíš v gulašu taky chvíli pochechlat a hned zalít Arnoštovu šťavičku. Jasné, jsou to 3 decky černého pivečka. Potom litr hovězího vývaru. Zakry to průhledným vikem, ať máš skvělý televizor. Můžeš na gulaš čučet, jak se robí. Trvá to asi tak 1,5 hodiny podle toho, jak byla kráva anebo byk stará. 20 minut před koncem přidej česnek, palí prdel koření a podle potřeby zahustí. Na závěr tam v prackách rozemní Marianku. Robí se to proto, že všichni věří, že se to rozvoní. Hohoho, jestli máš čerstvu, praskni ji tam a nevěř na pohádky. Hotovo, koukej na tu nádheru, škoda, že se Arnošt nikdy konca vaření nedožil, ale robí to fajně, bo guláš je nejlepší až na druhý den. Zdraví tě ostravský gastrošef Heřman Gazda. A nezapomeň, láska prochází žaludem, nebo tak nějak.